Tak to dáme. No, že jste taková, jste byl hlavní sbír. Dobré, horké odpoledne, já vás zde všechny vítám. Děkuji moc, že jste přijali naše pozvání na také horké téma, téma řešení sociálního napětí, které nejenom v Kladně, ale v celé České republice se ukazuje jako důležitý problém, důležitý společenský problém, který má samozřejmě mnoho vazeb. Je to vazeb na sociální bydlení, je to vazba na hazard, je to vazba na ubytovny, můžeme se bavit o výkupu druhotných surovin, jaké to má problémy. Samozřejmě partnery, kteří řeší tento problém, je jak vládní úroveň, jak legislativní úroveň, tak samozřejmě i města, případně i nějaké komunity. Samozřejmě řeší to neziskové organizace, vládní, dotýká se to samozřejmě otázky bezpečnosti z pohledu třeba i služeb státní nebo městských policií. My jsme na tuto diskuzi pozvali velmi, řekl bych, kompetentní a respektované hosty, které za chvilinku představím. Já teda jenom pár organizačních věcí. Začnu tou první. Opravdu je velké horko, velmi bych si nepřál, aby se tady někomu dělalo špatně, takže tady jsou toalety, je možné se opláchnout. Prosím, pijte, ať to tady tu zhruba hodinku a půl, kterou předpokládám, že bychom se o tématu bavili, ať to tady ve zdraví zvládneme. Za druhé bych požádal omezit mobilní telefony, jejich zvonění, abychom se navzájem nerušili. To budu muset za chvilku udělat já asi, jak tak koukám, mám nastavené stopky. Organizačně požádal jsem naše panelisty, aby na úvod v 7 minutách popsali ze svého pohledu situaci, v jaké jsme, případně co k ní vedlo, protože myslím si, že je základ se vůbec zhodnout na jakési diagnóze, jak ten problém je značný, ať už zde na Kladně, nebo celorepublikově, případně i v kontextu třeba Evropské unie, protože problémy třeba se stěhováním přistěhovalců je také možné téma, které zrovna naštěstí teda nakladně nemáme velký problém. Potom v druhém bloku by opět naši panelisté měli nastínit svoje představy, jak tedy ten problém řešit, jak ho umenšit v těch oblastech, kterým se věnují. A pak je samozřejmě prostor pro vaši diskuzi. Kdo bude chtít diskuzi vystoupit, tak pozorňuji, že je zde kamera, tento záznam bude natáčen. My jsme jako Lepší Kladno občanské sdružení, které vyznává zásady transparentnosti a otevřenosti, proto chceme zveřejnit tento záznam i pro lidi, kteří nemají čas se ho zúčastnit, protože si myslím, že to téma je zajímavé a bylo by škoda, aby oni byli připraveni, to znamená, varuji, že ti, kteří zde vystoupí a něco řeknou, tak mohou na tomto záznam být. Požádám teda, aby se představili. Tak, naši panelisté, začnu dámou. Karolína Fojtová zastupuje Člověka v tísni zde na Kladně. Pan Ivan Gabál je sociolog, expert, široce, řekl bych, široce rozkročený ve víc tématech i bezpečnostní. A je také středočeským poslancem, vlastně vládním poslancem, můžeme říct. Filip Pospíšil zastupuje úřad vlády, agenturu pro začleňování, kdybych něco říkal, špatně mě opravte. A vlastně z mého rodného Brna přijel Matěj Holán, známý občanský aktivista, který se angažuje především v oblasti omezení hazardu a s ním souvisejících problémů. Velice děkuji, že přišli i zástupci České policie, kteří se nám k tomu vyjádří a pokud budou mít zájem, omlouvám se Matějovi, jak se jmenuje kolega? Martin Svoboda. Martin Svoboda je taková známá, veřejně známá osoba, která vlastně řešila svoje osobní problémy s gamblerstvím, takže budeme rádi, když také v té diskuzi se k této věci vyjádří. Tak a slovo, první slovo bude mít Ivan Gabal. Děkuji za pozvání. Cením, že jste v tomhle počasí sem dorazili a je vidět, že ten problém je vážný. Já jsem chtěl dát přednost dámě, ale je vidět, že se očekává, že to bude tvrdá debata, tak se strkají předu mužský. A první, co bych rád jenom řekl, by, že já tady sedím v takové dvou roli, na kterou si teprve zvykám.
protože jednak za zhruba 20 let, co jsem vedl svoji analytickou firmu, tak jsme, musím říct, si agendu vyloučených lokalit prostě vytendrovali. Když jsme v roce 2006 vyhráli výběrové řízení na zmapování a vyloučených lokalit v České republice a porazili jsme přitom jako celou řadu univerzit akademických pracovišť a konzorcí a možná stojí za to říct, proč jsme to vyhráli. My jsme to vyhráli na meteorologii. Vyhráli jsme to proto, že jsme řekli, ano, je možné to zmapovat, ano, je možné ten jev měřit a není pravda to, co si myslí většina lidí, kteří v tom problému pracují a jsou jim samozřejmě bezprostředně dotčeni. To znamená, není možné to uchopit kvantitativně, není možné to popsat a je potřeba tu situaci znát zevnitř a pak je možné se k tomu vyjadřovat. Já jsem to tehdy říkal, na tom byla postavená trošku ta meteorologie, porodník nemusí být žena, anebo výzkum slunce nevyžaduje, aby jsme na tom slunci přistáli. A ta meteorologie tedy vycházela z předpokladu, že je možné to zmapovat, je možné tu situaci kvantifikovat, je možné ji měřit, a jestliže je možné ji měřit, tak je možné ji vyjádřit i z hlediska pohybu v čase. A musím říct, že tak, jak jsem úrazem na tu meteorologii byl velmi urputný a přitlačil jsem všechny lidi, kteří té problematice rozuměli, já jsem ji nerozuměl. A tak na druhou stranu se mi to šerně vymstilo, protože když v privátním biznisu je vlastně úplně nejdůležitější kalkulace ceny do nabídky, když jsme kalkulovali cenu, tak jsem si říkal, kolik těch lokalit může být, jich bude 150, tak to jich nebude 150, to jich bude 100. A takže jsme dali nabídkovou cenu zhruba kalkulovanou asi na 100 míst, která by bylo potřeba prostě tomu měření podrobit. Nakonec jich bylo 330, takže jsme na tom prosekali šílené peníze. A nicméně ale je fakt, že tím, že jsme to udělali, že jsme brali na stůl, tak si myslím, že i tehdejší děs exekutivních orgánů z toho, co se stane, až to všichni uvidí. A je potřeba říct, že tehdy vláda o tom měla rozpravu asi hodinovou nebo dvouhodinovou a můžu vám jmenovat ministry, kteří byli proti tomu, aby se ta situace mapovala. Pak vlastně byl velký strach z médií a pak, když jsme nabídli to řešení, že my řekneme odpovědnost za ten výsledek, je naše, vy jste jenom darovatel, který to vytendroval a my to děláme, tak vlastně se pozbírala i chuť se tím veřejně zabývat a musím říct, že ta veřejná reakce byla velice pozitivní, to znamená, od té doby jasně tvrdím, že aby se mohla formulovat politika, tak je potřeba tu situaci zhrubně znát. Měli jsme té věci poměrně rozpolké střety, omlouvám se kolegyni s Člověkem v tísni, protože oni toho byli velkými odpůrci. A řekl bych, že to iniciační mapování hodně pomohlo k tomu, aby se začala vůbec debatovat politika. My jsme teď ještě vůbec než bylo známo, že budou předčasné volby, což pak, že budu kandidovat po letech znova, podávali nabídku do tendru na aktualizaci té mapy a ten tendr jsme vyhráli opět podobnou a meteorologickou koncepcí, ne stejnou, ale podobnou úvahou a mezi tím já jsem tedy, nevím, jestli bohudík nebo bohužel skončil v parlamentu, takže teďko jsem se vzdal jednatelství ve firmě, ten projekt pozoru ze strany, zabývám se tím, co z něj vystupuje, občas je konzultuji, ale bezprostředně ho neřídím. Když jsem zmiňoval tu novou meteorologickou úvahu, tak ta úvaha v současné chvíli, tak jak jsme to nabídli, je o tom, že už by bylo konečně na čase skončit tím, že se jenom periodicky ty informace sbírají a uvědomit si, že stát přepod úřadu zaměstnanost, sociální dávky, nemocenská a podobně sbírají obrovské množství dat, které koncentruje zejména na správě sociálního zabezpečení, MPSV, ale na rezortech vnitra, školství a podobně. A jenom prostě není schopen ty data dostat do nějaké kultivované pracovní podoby tak, aby se průběžně objevovala aktuální informace o tom, jak to vypadá nejenom v Kladně nebo v Kolíně, ale kdekoliv jinde. A to datové zpracování by bylo takové, aby mohli tady pan primátor, starosta, primátor,
aby jsi mohl nahlédnout prostě a podívat se, jako, jak se mu ta situace vyvíjí a jak v kterých částech Kladna vypadá, nebo v Českých Budějovicích a podobně. Já doufám, že až ten projekt bude končit, tak budeme vědět nejenom, jak se vyvíjí situace a z hlediska vyloučených lokalit, ale že budeme také už mít ten model a řešení třeba vysovské nebo jakkoliv jinak interaktivní, které umožní rozhodování na bázi aktuálních informací a dat. A když jsme to prorážili, tenhle koncept prvně před zhruba dvěma lety, tak taky narážel na poměrně určitou nevoli nebo jistotu. Jednak já si myslím, že samozřejmě v takovémhle systému se potom těžko říká, jako přihodíme tam ještě 40 milionů fraktovit tadyhle v tom regionu na zaměstnanost, protože on to tam potřebuje. A protože se rozhoduje na základě tvrdé znalosti, nikoliv dojmologie, končí prostě těžké nekompetentní, často spekulace nad problémem a těch, kteří alokují peníze a vyvíjí politiky. Já pak bych se pustil ještě dál, jestli vás zajímá můj pohled i informace o tom, jak se vyvíjí ta aktualizace té mapy, ale teď nebudu přesahovat svůj čas a děkuju za pozornost. Dobrý den, Michal Bedin, já tady zastupuji úřad vlády agenturu pro sociální začleňování, což je v podstatě taková jedna část úřadu, která má na starosti především poskytování konzultací těm samosprávám, které se rozhodnou na své území řešit problémy sociálně vyloučených nebo i problémy soužití, čili my v podstatě bychom měli být takovými konzultanty, kteří pomáhají tomu, aby se ty problémy na místě nějakým způsobem vyhrotily. Ta kapacita toho našeho působení je poměrně omezená, ten úřad je malý a odpovídá vlastně v tom působení na poptávku obcí dobrovolnou, čili v současné době působíme v 25 městech, kde pomáháme s různými opatřeními. Jednak teda samozřejmě pomáháme plánovat na té komunální úrovni, pomáháme připravovat projekty, ať už zaměstnanostní, pomáháme třeba i s určitými reformami školských politik toho města, pomáháme i s programy prevence kriminality, ale hlavně v podstatě organizujeme prostor, kde se ti aktéři těch místních institucí, ať už jsou to zástupci samosprávy nebo šéfové městské policie, šéfové třeba stavebních odborů na úřadu a podobně, kde se schází a zkouší společně najít nějaké řešení toho, co ty obce trápí. A to je jedna z hlavních částí, vlastně ta hlavní část, hlavní náplň naší činnosti a pak samozřejmě poskytujeme určitou zpětnou vazbu vládě ve smyslu tom, že vlastně tyhle poznatky, které máme z té místní úrovně, kde také pomáháme mapovat tu situaci, tak potom předáváme dál a snažíme se nějakým způsobem ovlivnit i přípravu zákonů, tam, kde se zjistí, že ty zákony té situaci nepomáhají, nebo dokonce naopak. Bohužel samozřejmě o té skutečnosti, že existuje legislativa, která té situaci příliš nenapomáhá, to znamená, máme legislativu, která třeba při výplatě dávek v podstatě zvýhodňuje ty, kteří nabízejí nízkokvalitní nebo substandardní ubytování na ubytovnách oproti těm, kteří nabízejí ubytování standardní. Abych jmenoval jeden z problémů, asi ten, který se teď hodně diskutuje. Samozřejmě těch problémů v té oblasti legislativy je celá řada. Můžeme zmínit i poměrně slabou ochranu před diskriminací, speciálně na trhu
bydlení, a které mimo jiné také přispívá k tomu vzniku těch ubytoven a jejich prosperitě a pak samozřejmě i v oblasti například zaměstnanosti. A já tady všechny ty problémy problémové legislativní oblasti vymenovávat teďko nechci, samozřejmě se k němu můžeme dostat v průběhu diskuze, ale já bych spíš chtěl říct, že samozřejmě i když tuhle tu roli v té oblasti legislativní máme, tak jsme jedním z mnoha vládních úřadů a samozřejmě v této věci mnohdy mají větší slovo ministerstva, které mají tyto agendy přímo v gesci. Takovým základním, řekněme, heslem, kterým se řídíme, je, že ať už ty problémy na té rovině národní, ať už se týká legislativy a nebo třeba problémy, které má národní ekonomika, které samozřejmě mohou vést potom k nějakému plošnému zvyšování nezaměstnanosti nebo v koncentraci chudoby v určitých oblastech. Ať už ty problémy na té národní úrovni jsou jakékoliv, tak ty základní nástroje ovlivnit tu situaci přímo na místě mají ty obce. Bohužel v současné situaci je to tak, že v řadě těch oblastí ty povinnosti těch obcí jsou nastaveny poměrně velmi volně. V oblasti bydlení je to například téměř vůbec. A to samozřejmě poskytuje na jednu stranu samosprávě velký prostor a velkou odpovědnost, ale na druhou stranu často ta odpovědnost nebývá příliš využita. Takže zatímco tady máme některé samosprávy, které připravují i třeba s nějakým širším zapojením veřejnosti plány a nějaké kroky, které vedou třeba ke zlepšení situace na konkrétních ubytovnách nebo v jejich okolí, nebo které prostě poskytují třeba nějaký prostor pro občany, aby si vyjasnili nějaké sporné otázky třeba okolo pravidel využívání určitého veřejného prostoru. Zatímco tady máme samosprávy, které využívají aktivně těch programů státních na podporu zaměstnanosti. A máme tady třeba i některé samosprávy, které jdou dál v dalších oblastech, třeba ve snaze o zefektivnění a desegregaci základní školy, tak tady máme také samosprávy jiné, kterým se v některých z těchto oblastí nedaří, nebo je nepovažují za důležité, anebo prostě mají takový názor, že někteří obyvatelé jejich měst jsou ty, kteří si tu péči nezaslouží a je lepší se nějakým způsobem postarat o to, aby v tom městě už nebyli. Takováhle řešení se bohužel přijímají poměrně často, ale samozřejmě brzy na ně doplatí některé jiné město, kam se tito nechtění obyvatelé přesunou. A samozřejmě na to tedy primárně doplatí nejenom ti sousedé těch nově přistěhovalých, ale i ti, se kterými je takto přemístěváno. Takže to by asi jako ode mě na úvod jako charakteristika toho problému stačilo a pak asi dále k těm řešení. Děkuji, možná ještě Matěj a pak budeme mluvit to konkrétně a úkladně. Dobrý den, jmenuji se Matěj Valen, jsem z občanského sdružení Mění, jak bylo řečeno na začátku, přijel jsem sem dohromady s kolegou Martinem Svobodou, který je předseda občanů proti hazardu. My se regulaci hazardu a pomoci obcím, jak se nechtěného hazardu zbavit, věnujeme zhruba 4 roky a ty naše kroky už jsou docela úspěšné, a to hlavně z toho důvodu, že nikoliv našich zásluhou, ale zhodou okolností přestal být na ministerstvu financí činný Miroslav Kalousek a
vedení ministerstva financí je teďka nové, takže aspoň už nemusíme bojovat se státem a legislativa hazardní, kterou tady máme starou a ne moc dobrou z roku 1990, a přesto nějakou máme, tak už aspoň je státem dodržována. O té právní tematice bychom se mohli bavit dlouho, ale ten seminář je dneska o ničem jiné. Stačí, když celou právní problematiku zhrnu do toho, že obce již dnes hazard regulovat na svém území můžou, a jedním z těch měst, které tomu výrazně přispěly, je právě i Kladno, které v roce 2011 si uhájilo u Ústavního soudu svoji obecně závaznou vyhlášku. Takže tady jsme, co se týče práva obcí na samosprávu, práva obcí na regulaci hazardu, tak tady tohle jsme na stejné lodi. Když přijdu ale k tomu problému, o kterém se dneska máme bavit, tedy sociální vyloučenost a jak z toho ven, tak si pomůžu napřed parafrází výroku, co řekl v roce, myslím, že 2010 tehdejší zmocněnec pro lidská práva Michal Kocáb, a to v tiskové zprávě Agentury pro sociální začleňování, kde říkal, že když se ptal svých kolegů ve Francii, jak řeší problém sociální vyloučenosti, tak mu řekli, že v chvíli, když je tam přítomen hazard a herny, tak nemá smysl to řešit. Tak peníze, co se tam investuje do té oblasti, když je vyhodíte do koše. Když popsal tu zdejší situaci, tak se mu smál a řekl, že to prostě nemá smysl řešit. Já jsem se s ním nedávno o tom bavil osobně, tak mi doporučil dva nějaké starosty francouzských měst, kteří s tím mají dobré zkušenosti, jak se s tím napřed také potýkali. A posléze, když hazard minimálně z těch sociálně vyloučených oblastí vyčlenili, tak se jim tam dařili realizovat různé programy. Ten hazard k tomu sociálnímu vyčlenění přispívá zejména tím, že lidé, kteří nemají často práci a nemají moc jak trávit jinak volný čas nebo tady i pracovní čas, tak jsou do těch heren vtahovány zejména tím, že prostě na těch přístrojích vzniká extrémně silná závislost. Je to pro porovnání podobné jako závislost na pervitinu, prostě jako na tvrdých drogách. A tím, že u nás v republice stále ještě je ta dostupnost vlastně absolutní. A jak bývá teďka ze současné vládní studie, kterou dokončuje Národní monitorovací středisko pro drogy a drogové závislosti, tak v mnoha sociálně vyloučených oblastech se ukázalo, že koncentrace je vyšší ještě než v okolních částech města. A ty lidi se tam jsou vtahováni a stanou se na tom posléze závislým. Navíc se ukazuje, že u hazardu je tzv. Fenomén regresivního zdanění, kdy ti méně majetní do toho procentuálně nahází ještě daleko více než ti lidi, co více vydělávají. Tedy tam končí značná část, nebudu říkat, protože to nevím, jestli je to jako většina nebo menšina, prostě značná část sociálních dávek neboli státní podpory. Kdy my vlastně jako vyhazujeme peníze na to, aby ty dávky jsou určené z dobrého důvodu, dá se jako polemizovat o tom, nebo diskutovat o tom, jak mají být do budoucna přesměrovány, ale jsou určeny na to, aby se ty lidé dostávali z těch problémů, ne aby do nich dále zapadali. A tím, že stát za vás, ale úplně neuvěřitelně, povolil do těch sociálně vyloučených oblastech obrovskou koncentraci hazardu, tak vlastně tady tenhle systém sociální podpory je hodně absurdní. Musím tady ještě znova veřejně učinit výtku směrem k tomu minulému vedení ministerstva financí, protože například, když v Brně si zcela odůvodněně zakázali hazard, aspoň v těch sociálně vyloučených lokalitách, bylo to už před 3 nebo 4 roky, tak reakce ministerstva financí byla taková, že tam povolilo dvakrát víc toho hazardu ještě než tam byl. A když ten stát k tomu takhle jako brutálně přistupuje, tak se potom nemůžeme moc divit obcím, že si s tím problémem sociální vyloučenosti neví rady. Nechci samozřejmě říkat, že hazard je jediný problém. Třeba v Brně se potýkáme s obrovským problémem pervitinu, který je tam hrozně přítomen. Je mnoho aspektů, jako že děti nechodí do školy a že se zneužívají sociální dávky v určité míře, ale je potřeba to řešit komplexně, ale ve chvíli, když prostě se nebudeme
řešit ty primární problémy nebo ty primární doprovodné jevy, jako je právě obrovská koncentrace hazardu, tak se s tím řešením problému nemůžeme nijak posunout. Naštěstí tady tohle je už dneska dobře řešitelné, takže když to obec zakáže, tak během pár měsíců ministerstvo financí ve správním řízení ta povolení odebere. Teď už nebylo to tak, teď už ano, teď to tam výrazně zrychlili, ale je problém, že nebo ta situace taková, že tam je několik desítek tisíc těch jednotlivých řízení, takže teď to dlouho trvá, ale prostě pojďme se v reálné době teď už, kdy obec tam, kde nechce toho hazardu, může zbavit. A tady na to velmi apeluju, abychom vůbec mohli se bavit potom o nějakých systémových řešení, tak se napřed musíme zbavit toho, že to nebude plné non-stop zastaváren heren na obecních non-stopů, protože to v té situace nepřispěje, naopak ji znemožňuje jich někam posouvat a řešit. Díky. Takže já děkuji, já jenom než dám slovo Matěji, doplním tady statistika města. V roce 2012 se prosázelo, tedy prohrálo, ten rozdíl mezi vsazeným a vyplaceným byl ve městě Kladně 187 milionů. Pak je tady statistika za 3 čtvrtletí, která když jednoduše dopočítám, tak vychází 205 milionů, takže v loňském roce 205 milionů vlastně prohráli, je rozdíl mezi vsazeným, takže jenom abychom měli představu, Kladně, o jaké částce se bavíme, řádově 60 milionů z toho je nějaká daň pro město, takže je to samozřejmě i pro město příjem a tím je ta složitost toho, těch točení peněz původně od státu do sociálně slabých, které jdou městu, vlastně ještě o to složitější. Takže poprosím tady o zástupkyni Člověka v tísni, vlastně k té už naší konkrétní domácí problematice. Dobrý den, nemůžu moc mluvit na mikrofon. Mluvám se, asi nebudu tak výřečná jako kolegové, nejsem tak zběhlá ve veřejných diskuzích, nejsem veřejně známou osobou a vážím se toho, že tady můžu být. A já jsem Karolina Fojtová, vedu kladenskou pobočku organizace Člověk v tísni. Na Kladně pracujeme už, můžu říct, mnoho let. Zažili jsme už lokality typu Masokombinát, což si myslím, že je Kladeňákům velmi známo, o čem budu mluvit, což je dejme tomu kladenskou typickou sociálně vyloučenou lokalitou. V současné době máme pobočku naší umístěnou v sídlišti Staré Kročehlavy, což považujeme za strategické umístění především právě z hlediska té problémové oblasti v Kladně. Myslím si, že ty Staré Kročehlavy možná trošku konkrétněji kolem Baumaxu, kdo to zná. Myslím si, že to je strategické místo právě pro tu práci, kterou děláme. A tím je mnoho služeb, které nabízíme především právě lidem sociálně ohroženým nebo lidem sociálním ohrožením, sociálním vyloučením ohrožené. A jedná se o většinou nemajetné lidi s nedostatečným či žádným vzděláním. Jedná se o lidi často závislé na dávkách, s nulovými příjmy, s nemožností sehnat zaměstnání, s absolutní nouzí o bydlení a vůbec o nějakou hodnotu života. Takže to jsou klienti, kteří naši služby navštěvují. Co za služby poskytujeme, to je taky větší škála. Snažíme se vlastně v tuhle chvíli po nějakém vývoji služeb, které poskytujeme, jsme se rozhodli zajišťovat de facto kompletní škálu služeb, takže naše služby začínají už od malých dětí, kterým nabízíme docházku do nízkoprahového školkového zařízení, což je vlastně, dejme tomu, školička, která ale má za cíl natolik s lidmi spolupracovat a provéct je tím životem, jak to dítě, naučit se fungovat v cizím kolektivu, v cizím prostředí, tak i rodinu toho dítěte, aby pro ně nebyl problém zapojit se potom do běžné mateřské školky. Takže určitě nejsme žádnou konkurencí a rozhodně nechceme dále nějak podporovat nějakou segregaci a naopak si myslíme, že je to vhodný nástroj právě integrace těchto dětí do běžných systémů. Když se posuneme dále,
ve vývoji dítěte, tak nabízíme pro děti ve školním věku nízkoprahový klub, což je zase naprosto pro klienty bezplatná služba, kde děti mají možnost obrátit se na naše pracovnice, které jsou vzdělané v oboru sociální práce. Jsou to kvalifikované pracovnice, které vlastně zase mohou dětem pomáhat v jejich životních situacích, provázet jedním životem, nabízet jim nějakou spolupráci. Zároveň pro děti v tomto věku nabízíme službu doučování, která je v rámci podpory vzdělávání a tato služba je závislá hodně na dobrovolnících. V současné době si myslím, že je to čím dál tím lepší, dobrovolné služby začínají být zajímavé a začíná se zvedat trošku poptávka, takže my scháníme a hledáme z řad běžných občanů, scháníme dobrovolníky, kteří jsou potom naší kolegyní, která se velmi jako intenzivně věnuje konkrétní práci s konkrétními rodinami, tak tito dobrovolníci jsou potom, dejme tomu, napárováni individuálně k různým dětem a každý týden minimálně na hodinu se s ním chodí učit a vlastně mu dělají takový vzor životní. Takže to jsou služby, které nabízíme vlastně dětem a mládeži. No a pak, když už se dostanu k dospělým lidem, tak tam už přecházíme ke klasické službě terénní sociální pracovník, což je široká škála témat, kterou se naše kolegyně zabývají. Ať už to jsou dluhové poradenství, poradenství ohledně zaměstnání, ohledně bydlení. Často se setkáváme právě s hazardem, s lichvou, což naši klienti také potřebují řešit a potřebují s tímto pomoct. Takže opravdu je to začarovaný kruh a v každé věkové kapitole se dá mnoho dělat a mnoho nabídnout. Není nestandardní, že pracujeme i se seniory. Velkou část problémů, kterou v tuto chvíli řešíme, jsou právě ubytovaní lidé na ubytovnách. A to je možná i jeden z těch důvodů, proč jsem dneska tady a proč vůbec si myslím, že je teďka tato beseda tady velmi aktuální, protože problémy s ubytovnama v Kladně jsou teďka opravdu hodně vidět. Hodně se rozšiřuje povědomí o tom, že ty ubytovny opravdu v městě jsou, opravdu jejich nadměrné množství. Máme ubytoven nejvíc ve Středočeském kraji. A tyto ubytovny se stěhují do centra města. Není pravdou, už jsem se k tomu vyjadřovala v jednom článku do Kladenského deníku. Není pravdou, že bychom zaznamenali nárůst počtu obyvatel, kteří žijí právě na hranicích chudoby, na hranicích bídy, kteří žijí na území města Kladna. My jsme žádný takovýto nárůst, příliv obyvatel, ať už romských, jestli se někdo chce bavit o tomhle termínu, ale vůbec jakýkoliv obyvatel, kteří žijí na ubytovnách, jsme nezaznamenali nárůst počtu těchto obyvatel. Opravdu se pouze jedná o fluktuaci těchto lidí v rámci města a o to, že se ruší ubytovny a la masokombinát, i když to už je jako nějakou dobu zpátky. Ale ruší se ubytovny nebo uzavírají se ubytovny v těch periferiích, a bohužel se otevírají ubytovny v centru měst nebo v centru sídlišť. A to jsou ty, které jsou nejvíc vidět a jsou běžným občanům trnem v oku. A možná právě víc rozbuřují tu diskuzi a vůbec tu poptávku po tom, co se s těmihle lidmi děje a co by se s nimi mělo dít a jak jim pomoct a nebo jak se jich zbavit. Jo, těch pohledů je samozřejmě jako co člověk to názor. My máme určitou koncepci nějaké pomoci, snažíme se opravdu nabízet širokou škálu těch služeb, ale v současné době nám to opravdu, i musím přiznat, trošku ta situace, která v městě je, stěžuje. Mnoho klientů odmítá jakoby jezdit do centra měst, odmítají navštěvovat nějaká společenská místa, ať už náměstí nebo obchody, protože vědí, že proti ním je silná jakoby nevole. A věřte mi, že mnoho lidí v té situaci, v které žijou, nechtějí žít. Ale ten kruh je natolik začarovaný, že,
že je to opravdu těžký a je potřeba vymyslet koncepční řešení. Jak těm, kteří chtějí a těm, kteří si to zaslouží, můžeme pomoct. Tak to takže já děkuji za to úvodní kolečko, požádám bych tedy, jestli může. Můžu se vlesk vám tam? Určitě. No, určitě, no, máme tam místo, první. Aha. Jak chcete? Já jenom doplním, jestli se nevím, těch ubytoven nákladně 47, říkám to správně, a možná, teda, pokud se snad se nemýlím, bych jenom jak si pochválil, že tedy člověk tísně zpracoval v nedávné době úplně ty čerstvé vlastně studii k ubytovnám a sociálně vyloučeným, takže je to na jejich stránkách dostupné, zase je to materiál, který je k nějak využití a požádal bych tady zástupce Policie České republiky vlastně o ten parametr asi kriminality, který jsme zde nezmínili, který je asi vlastně nejvíc zatěžující pro fůzovka, pro vlastně pro všechny občany. Děkuju. Já vám děkuju za slovo. Já se nejdříve představím, že pracuji jako policista, konkrétně na funkci zástupce vedoucího územního odboru zde na Kladně. Územní odbory vznikly, nebo jsou nástupcem okresních ředitelství a jmenuji se plukovník Petr Bauer. Já, když jsem se probíral pozvánku pana Hamerského a četl jsem, co zde dnes bude za témata k řešení, tak jsem si uvědomil, že jedno z těch témat to je kriminalita, to se nás teda týká úplně bezprostředně a primárně to leží na bedrech policie. A pak tam byly témata, jako je nezaměstnanost, hazard a ubytovny. Tyto témata se také dotýkají naší práce, ale dá se říct nepřímo. Negativně ovlivňují možnou trestnou činnost, případně protiprávní jednání, které má znaky přestupku. A já se zde budu nejvíce zabývat teda tou kriminalitou. Já musím říci, že úroveň kriminality a bezpečnosti na městě Kladně je dlouhodobě stabilní. V žádném případě nemohu připustit ty fámy, které se poslední dobou k nám dostávají většinou neoficiální cestou, že snad v Kladně se zhoršuje bezpečnost, že v Kladně se zvyšuje kriminalita. My to samozřejmě dennodenně sledujeme tyhle ty parametry a já to budu demonstrovat za chvilku na konkrétních číslech. Tím nezastírám, že problémy jsou a že je potřeba je řešit a že je potřeba aktivně přistupovat k jejich řešení. Když se krátce zmíním k těm tématům dalším, jako je hazard, tak je všeobecně známým faktem, že z hazardu vznikají gambleři a gambleři jsou náchylní k páchání trestné činnosti, a to jak majetkové, tak k násilné trestné činnosti. A pokud mluvím obecně říci, tak jako policista, který slouží více jak 20 let, jsem pro to, aby her bylo co nejméně, protože samozřejmě je to zdroj problémů. Určitě by neuškodilo této společnosti, kdyby se tento biznis omezil. Nezaměstnanost. Nezaměstnanost nespadá do působnosti Policie České republiky. Nemá pravomoce k tomu, aby nezaměstnanost nějakým způsobem ovlivňovala, ale zase nepřímo se dotýká naší práce, protože jestliže je člověk nezaměstnaný, ztratí zdroj příjmu a klesne jeho životní úroveň, tak znovu je zde riziko, že se stane potenciálním pachatelem především majetkové trestné činnosti, kdy tak řeší svoji neutěšenou ekonomickou situaci. A ubytovny, to je dlouholetý evergreen, co si budeme povídat a stále se nic neděje, ale já teď budu demonstrovat na konkrétních číslech zase, i když to problémy přináší, tak my jako Policie České republiky nemůžeme říci, že by u nás výrazně stoupla trestná činnost v souvislosti s fungováním ubytoven, případně lidí ubytovaných v těchto objektech. Ve samotné úrovni bezpečnosti, já jsem si připravil statistiky od roku 2009 a musím říci, že ty čísla, nechci vás tady zbytečně zatěžovat statistikou, ale je nezbytné, aby to tady zaznělo. Tak my sledujeme nápad trestné činnosti, to znamená, je to počet trestných činů za rok na území města Kladna a připravil jsem to od roku 2009. Když
se podíváme, v roce 2009 bylo spácháno 2159 trestných činů, v roce 2010 2099 trestných činů, v roce 2011 2096 trestných činů, 2012 1997, 2013 2011 trestných činů a v roce 2014 za 4 měsíce, to je za třetinu roku, 646 trestných činů, krát 3 a jsme znovu na čísle 2000. Takže tímto chci jenom trošičku vyvrátit a uklidnit občany, že skutečně tady se neděje nic hrozného. Ta kriminalita je stabilní a co je důležité, že policie je schopná odhalovat pachatele trestné činnosti, kdy dlouhodobě se úroveň objasněnosti pohybuje na čísle 40% a je to zase plus minus 2% nahoru dolů, ale pořád se to pohybuje v těch intencích 40%. A když to srovnám s ohledem na další okresy středních Čech, těch okresů je 13 a Kladnou patří mezi nejlidnatější, nebo vlastně žije tady nejvíce lidí na okrese Kladno a je tady nejvyšší nápad trestné činnosti, tak těch 40% je dobré číslo a neříkám, že by nemohlo být lepší, ale patříme dlouhodobě na třetí a čtvrté místo v úrovni objasněnosti v rámci Středočeského kraje. Teď k té samotné petici. Samozřejmě jsme tu petici zaznamenali. Vznikla jako reakce na ten incident v Kročehlavech na dětském hřišti, kde došlo k incidentu mezi skupinku chlapců a dvěma chlapci. My jsme tu věc šetřili jako přestupek, my jsme tu věc ukončili jako přestupek a poslali jsme to ke konečnému rozhodnutí správnímu orgánu a teď je na něm, aby rozhodl v té věci samotné. Co se týče našich opatření, které následovaly s ohledem na tu petici, tak samozřejmě, že jsme na to zareagovali. Mimo to, že zde v každou chvíli a v každý čas slouží, řekněme, 6 až 9 hlídek, to znamená 12 až 18 policistů, tak už se spolupracujeme i s městskou policií zde na Kladně. My společně koordinujeme ty hlídky, aby se nezdvojovaly, aby jsme zbytečně nepříštili ty síly. My samozřejmě pracujeme i na tom poli preventivní, kde máme u nás specialistky na práci s menšinami. Máme u nás vyčleněné 4 pracovnice, které jsou ve skupině pro ty menšiny. Je to nejvíc policistek v rámci kraje na tuto problematiku vyčleněno. Ty mají za úkol monitorovat problémy na těch místech, kde může docházet těm negativním jevům, detekují ty jednotlivé problémy, píší analýzy, které potom se zbíhají až na vládě. A pak je samozřejmě na zákonodárcích, aby případně i přijali nějakou legislativu, která je k řešení těchto problémů potřeba. V souvislosti s tím jsme si udělali i analýzu těch ubytoven tady, ale nevím, jestli na to ještě bude čas. Nebude. Já děkuju a teďka bude druhé kolečko, to znamená požádáme naše panelisty všechny, pokud bude chtít zapojit se tady vlastnice Policie České republiky v těch návazích, co tedy řešit, jak to řešit, ať už tedy legislativně, ať už z pohledu vlastně úřad vlády a ministerstva, která jsou do problému vtažena, samozřejmě otázka třeba i toho hazardu a dalších souvislostí, pak bych požádal o tu místní problematiku a pak bych požádal tady, vlastně my jsme zakončili příběhem, jestli bych mohl teda požádat, že bychom potom tu diskusi zakončili příběhem a tím bychom navázali dotazy z pléna. Takže asi to kolečko bychom dali ve stejném pořadí, jakém bylo. Já bych teď požádal, jestli trošinku to zhutníme na 6 minut a požádal bych naše panelisty především, kteří hovoří hodně obecně, abychom šli teď už do konkrétních věcí, protože čekáme snadná, jednoduchá řešení, která vyřeší ten složitý svět, ve kterém žijeme, aby pro nás byl snesitelný. Takže 6 minut trváme do vám. Tak já, jestli dovolíte, bych napřed řekl si se něco k těm výsledkům toho té první fáze analýzy stavu věcí, kdy jsme dali dohromady všechny možné
studie, data, informace a podobně, které jsou k dispozici ještě předtím, než se to bude ověřovat terénu. A já si dovolím závěr. Z mého pohledu došlo k prohloubení segregačního trendu, nedošlo k obratu. To znamená, že v podstatě většina nebo hodně z těch velkých vyloučených lokalit se vybydlili, došlo naopak k značnému, a mluvím celou území, teď prosím vás, ne prokladno, nárůstu počtu ubytoven, a došlo k dalšímu stěhování, které de facto ty obyvatele vykořenuje od toho, kde jsou nějak sociálně vrostlí do sítí, do podmínek a podobně, a naopak a se odcizují tím stěhováním, a v zásadě celý problém zesiluje akcelerační role biznisu s chudobou, a budu jmenovat hazard. Je potřeba říct jenom to, co zdůrazňoval Matěj, že to je sekundární zdanění chudých. Ale to je socializace privátních výnosů, protože sice pokladna dostane jakési peníze, ale ty náklady, které ať už jsou spjaté s kriminalitou nebo s dalšími jevy, které ten hazard provázejí, by podle mého názoru ten výnos mnohonásobně předčili. Celostátně se to určitě děje. A je důležité vidět, že to sekundární zdanění znamená de facto privatizaci veřejných sociálních a dávkových zdrojů. To znamená, vy jako daňoví poplatníci vynakládáte prostředky, které skrz dávky procházejí do privátních kapec a hazardních společností, a plus ještě platíme pak vlastně ty důsledky. Ten komentář, který řekl Matěj, je přesný podle mého názoru. Já teda, protože v parlamentu na mě spadla bezpečnostní a obranná problematika, protože teď máme hodně co dělat s armádou, tak musím říct, že to konkrétně nesleduju z hlediska toho, co se v této oblasti děje, ale předpokládám, že k tomu obratu by mělo dojít. A hazard, ubytovny. Musím říct, že jsem měl kontakt od zahraničních investorů, kteří se mě vyptávali, jestli opravdu plánujeme tu tvrdou regulaci dávek na bydlení, která omezí nebo vlastně zlikviduje ten biznis s velkými nájmy v malých ubytovnách, protože ten zahraniční velký investor se chystal stavět v severních Čechách a na severní Moravě ubytovací kapacity. Pochopitelně tam do toho patří lichva, a pochopitelně tam patří to, co tady pan plukovník říkal, ale já bych tam zařadil do určité míry speciální školy. Speciální školy ne jenom proto, že jaksi nabízejí poněkud lepší podmínky pro práci, ale oni generují nezaměstnanost mladistvých v takových podílech, že v zásadě to potom zase sekundárně platíme. A poslední, co já vidím jako problém, je orientace politiky. Já to zkusím, připravil jsem si tabulku, že tady nemůžeme psát na to. V principu, my buď řešíme příčiny, anebo tlumíme důsledky. A z druhé strany, po druhé ose, buď ten problém tlumíme a brzdíme sociální síti, kde se nám opravdu, aby nepropadl úplně dolů, a nebo zkoušíme tahat za vlasy tak, aby se ho podařilo nastartovat jako... Ale my vůbec nepodporujeme děti, které by měly šanci přeskočit směrem ke středním školám a vytvořit vzorce prostě mobilitního úspěchu. To znamená, aby jsme šli tou americkou integrační cestou. Já jsem si dovolil, můžu poprosit jenom tak, takhle tabulku, kde vidíte na jedné straně, že vlastně buď to tlumíme v sítě, anebo to máme za vlasy, a buď řešíme důsledky, anebo jdeme po příčinách. My v zásadě teďko bojujeme a investujeme největší kapacity a peníze v té křížkované části, to znamená, my řešíme důsledky v sociální síti a vůbec se nám nedostává kapacita, kde jsou ty puntíky, to znamená na hledání příčin a tahání toho problému za vlasy. A to je podle mého názoru koncepčně poměrně velký problém, a
osobně si myslím, že tak, jak je vlastně strukturovaná, institucionalizovaná, organizovaná v současné době politika v této oblasti, tak se z toho hned tak nevymotám. Já jsem ještě neměl možnost mluvit ani s ministrem Dienstbierem, ani s ministrní Maxou, protože, jak říkám, nedělám tuto věc, tak nevím, co oni tam všechno chystají, ale řekl bych, že ten obrat směrem k tomu, aby jsme netlumili v síti jenom důsledky a začali se tlačit příčinám a modelovali jakoby ten vývoj, kdy začnou slábnout ty zatížené lokality, ty ubytovny a podobně, a to je spíš výjimečné. Já jsem si přečetl zprávu o situaci romské menšiny ve Středočeském kraji za loňský rok. Musím říct, že ta je zajímavá, je věcná všechno, ale plně de facto potvrzuje ten velmi defenzivní přístup k celé té věci. Děkuji, požádám jenom o dodržování času, já jenom noticku k tomu pana ministra a našeho kladenského senátora Jiřího Dienstbiera jsme samozřejmě zvali, ale omluvil se teda časově, zvali jsme k paní ministrině, respektive její náměstkyni, která je kladeňačka, a také to časově nevyšlo, takže omlouváme se, chtěli jsme i tyto zástupce přímo exekutivy, kteří teda v televizi prezentují ministerstvo vnitra a práce sociální věcí, jaké kroky budou činit především pro severní Čechy, ale nepochybně ta legislativa bude stažena pro celou republiku, tak jsme to tady chtěli slyšet z první vody, to se nepodařilo. Takže já požádám zase o krátký příspěvek úřad vlády, zástupce úřad vlády. Děkuji ještě jednou za slovo, takže velmi stručně k té legislativě. Asi jste zaznamenali vyjádření jak pana ministra, tak Dienstbiera, tak paní ministryně Marksové ohledně přípravy nové legislativy, která se týká především novely zákona o hmotné nouzi, což je úprava právě toho zákona, který dneska vlastně způsobuje to, že na ubytovnách je vypláceno vlastně doplatek na bydlení na hlavu a nikoliv na počet metrů. Naopak v ubytování běžné je to na počet metrů, když to trošku zjednoduším, což znamená, že na těch ubytovnách při větší koncentraci lidí ten majitel pak může dostat víc peněz. Takže v současné době se tahle novela připravuje. Ty plány jsou poměrně dost ambiciozní, dokonce tohoto měsíce má být předložena vládě a schválena, aby vstoupila v platnost ještě v letošním roce, tak bude asi potřeba mimořádné zasedání poslanecké sněmovny, tak uvidíme, co na to poslanecká sněmovna v takovém případě, pokud by to zasedání proběhlo v létě, tak by asi ten zákon, předpokládám, mohl vstoupit v platnost. Já vás musím doplnit, jako myslím si, že tohle je úplně špatně. To nejde o to, jestli poslanecká sněmovna zasedne v létě nebo ne, ale jestli přijmeme z hlediska jednacího řádu legislativu, která se schválí již v prvním čtení, to znamená, nebudeme ji připomínkovat. A nejenom opozice v principu odmítá takhle zrychlovanou legislativu, ale já osobně si myslím, že to zrychlování v takhle senzitivní věci prostě není na místě. A neboli, i když my to v tom prvním čtení v srpnu projednáme, tak prostě to zřejmě asi do konce roku se nedokáže. A myslím si, že paní ministryně by to neměla slibovat. A to jsem koaliční poslanec. Já každopádně tady můžu tlumočit akorát to, že prostě tam ten slib zazněl a s tím, že každopádně ta novela teda má být předložena vládě. Já asi samozřejmě, pokud bude zájem o trošku hlubší diskuzi k tomhle tomu tématu, můžu potom dodat nějaké podrobnosti, ale teďko v tom času se to nevejde. Další taková velmi zásadní věc a pravděpodobně zcela klíčová je zákon o sociálním bydlení. Tady bohužel ty časové limity jsou ještě, jak bych to řekl, neoptimističnější, nebo přesně nevím, jak to pojmenovat. Tam se předpokládá, že ta šance na to schválení toho zákona pravděpodobně není dřív než v roce 2016. A věcný záměr se připravuje. V současné době existuje pracovní skupina Ministerstva práce a sociálních věcí, která toto diskutuje, ale to je teprve fáze věcného záměru a
k tomu paragrafovému znění a potom tedy i k samotnému schválení poslaneckou sněmovnou a senátem to bude ještě trvat. Takže se účinnost předpokládá až od roku 2017. Jinak se připravuje ještě novely zákonu ohledně nakládání s odpady nebo respektive výkupu sběrných surovin. Tam se chystají určité zpřísnění a větší kontrola. Ministr Dienstbier také hodlá předkládat novelu zákona o vyjádřil záměr předložit novely zákona o zdraví lidu, nebo respektive zákona, který umožní posílení kontroly hygienických stanic právě nad těmi místy ubytování a především toho méně, řekněme, substandardního ubytování. Tohle je taky záměr, na kterém se v současné době pracuje. To na té centrální úrovni, kromě toho, existuje několik strategií, které mají řešit ty problémy sociálního vyloučení. Jedna strategie boje proti sociálnímu vyloučení a jedna strategie sociálního začleňování. Problém těchto strategií ovšem spočívá v tom, že například z té strategie proti sociálnímu vyloučení v podstatě v průběhu těch několika let, nyní se má tedy v příštím roce aktualizovat, tak je zatím splněno asi pouze 21 z celkem tuším 70 úkolů, které mají ty jednotlivé rezorty rozdány, takže tady ty rezorty prostě budou muset velmi přidat, aby se ta situace nějakým způsobem pohnula. Já to říkám kvůli tomu, že tady dneska nejsme úplně v situaci, kdyby nikdo nevěděl, jaká řešení se mají přijímat. Pan poslanec Gabal tady zmiňoval tu otázku inkluzivního školství, nebo respektive problémy spojené s vypadáváním žáků z běžného školství do praktických škol a faktu, že potom nemohou najít uplatnění. Tohle jsou všechno věci, které už se dávno vědí. Ví se i, co se s nimi dá dělat, ale bohužel se k těm krokům zatím nepřistupovalo. Takže to je asi k té celostátní úrovni a samozřejmě by se dalo mluvit i o tom, a asi se k tomu ještě dostaneme, co dělat na té lokální, ale mě už se to teď do toho vystoupení nevejde. Jak teď do novely, co teďka jde do prvního čtení v parlamentu, novela o loteriích, tak jak by tam šlo vetknout, aby se přímo zákonem zakázalo nebo zrušilo provozování her v sociálně vyloučených lokalitách, ale na tu paragrafovou definici, která by to nějak pochopila, jsme nepřišli, takže tohle bude na obcích, ale do budoucna si myslím, že se ten mechanismus najít má, jak ty lokality definovat tak, aby to prostě z toho zákonem bylo vyhozené, aby obec, kdyby se tam zrovna jako zbláznilo vedení radnice a chtělo tam herny povolit, tak aby tohle prostě zákonem bylo znemožněno. A to je tak zhruba asi všechno k tomu hazardu, protože tam k tomu asi není co říct. A kdyby se na ten problém podívám z pozice toho, že se snažíme v Brně taky uspět ve volbách a víme, že ač tam je situace v Brně daleko lepší než třeba na severu Čech, tak přece jenom se tam s problémem sociální vyloučenosti docela potýkáme, tak se teďka zkouším zorientovávat v těch možnostech, co má obec. A zhoduji se s předřečníkama v tom, že za současné právní situace úplně toho, jako úplně moc možností nemá. To, co je hodně pod obcí, je školství, aspoň v Brně, teda nevím, jak je to vklad, jak moc je zřizovatelem vklad na škole, jak je to moc kraj, ale dejme tomu, že je to pod samosprávou, tak tam obec může intervenovat, může zavést zvláštní pracovníky, může trvat na inkluzi, může trvat na tom, aby nevznikaly separované třídy, ale aby i přes nevůli většinového obyvatelstva byly Romové nebo jiná etnika integrovány do těch základních škol. To je taková věc, co se jasně prostě musí překonat, protože víme, že toto segregací nejde a víme, že to, i když víme, že to nebude třeba ty začátky úplně příjemné, tak tohle cestou je zcela nutné se vydat a to se budeme snažit v Brně realizovat. Přesto mě říkají učitelé, jako je Jarmila Zobačová, kterou asi znáte z
toho televizního seriálu Ptáčata, ta paní učitelka, co ty děti má na starosti, tak říká, že ve chvíli, když obec nemá jistou možnost sáhnout na dávky, ve chvíli, když tam rodiče neposílají děti, tak je to stejně účinné. Takže tam je jasné, že nějaký ten bič musí být ale používaný proto, aby celkově jsme došli k tomu, že ty další generace, které budou vycházet, už nebudou následovat těch osud těch dvou stávajících generací, které nepoznali práci, nikoli většinou jsou věnovali díky tomu, jak se stát chová, nebo věnou to, jak se stát chová, tak aby se postupně dostávali na vrch. Že my na ten pohled se buď to by na sociálně vyloučené nebo různé menšinové etika se potom můžeme dívat takovým tím libertariánským přístupem, že každý si může za svůj život, a když se někde narodí, takže má stejné možnosti jako ostatní, což ale víme, že opravdu víme, že to nesmysl, že tady tohle je jenom taková ideologická mantra a stát se na to podobně musí dívat tak, že ekonomicky je pro ně daleko výhodnější, když lidé budou bydlet, než se budou pohybovat po ubytovanách. A tak to znamená, že zákon o tom, že bydlení je v podstatě nárokové, že je to základní právo, že tady má být sociální bydlení, tak musí vzniknout a za naše daně, za naše peníze se musíme starat o to, aby co největší část společnosti mohla důstojně vychovávat své děti a mohla se postupně z toho dna zvedat. Když to totiž dělat nebudeme, když se na to budeme dívat takovým tím jako krajně pravicovým pohledem, že ať si každý pomůže nějak sám, tak postupně ty nůžky se budou dále víc rozevírat a postupně to bude tendovat až k různým sociálním nepokojům a teprve potom si s tím nebudeme umět poradit. Ta Česká republika na tom není přece jenom ještě nějak jako úplně šíleně, i když ty lokální nepokoje nebo ten sever Čech je na tom dost hrozně a myslím, že ty ještě, že dva roky, když slyšíme, že tady bude přijímán nový zákon, tak to zase není tak šílená doba, ale musí se na tom tvrdě pracovat a předpokládám, že tahle vláda i z hlediska těch lidí, co tam sedí, jako je Marksová nebo Dinsbier, tak by to měli být schopni prosadit a měli by být schopni tady nastavit nějakou politiku sociální vyloučenosti, politiku menšin zpětou s bezpečnostní a tak, protože si přiznejme, že doteď ten stát se tomu systematicky nijak nevěnoval, aby to jenom takové náhodělé ad hoc pokusy a ten stát si doteď jako umýval, aby se řekl, ať si to nějak řeší obce. Tady to musí přestat a posuneme se na tu celorepublikovou úroveň a věřím, že i nám jako možná nějakou budoucím zastupiteli nebo vám jako primátorem Kladna, tak bude umožněno se na té politice více podílet a tu situaci lidí zlepšovat. Tak to je všechno, díky. Tak, já bych zase se vrátila trošku ke Kladnu a k reálným číslům. Jak pan Hamerský zmínil, my jsme jako organizace Člověk tísně, nebo spíše jako kladenská pobočka, vypracovali na přelomu minulého letošního roku takovou zprávu o výzkumu kladenské ubytovny obývané sociálně vyloučenými rodinami s důrazem na využití systému pomoci hmotné nouze, potřeby dětí využívaných sociální a vzdělávací služby. Ale já jsem jenom tady chtěla z téhle zprávy vytáhnout číslo. My se tady bavíme o tom, že naším problémem nebo v našem městě je jeden z hlavních problémů ubytovny. A podle čísel dostupných jak na stránkách města a i v jiných jakoby zdrojích se zprůměrovalo číslo lidí žijících v Kladně na ubytovně na 758 lidí. Bavíme se o 758 lidech. Já jsem se teda omlouvám, jsem musela vydělit na kalkulačce, protože moje počty nejsou dobrý, když jsem takhle nervózní. Když budeme počítat s tím, že průměrná rodina je čtyřčlenná, tak se bavíme o 189,5 rodině. Určitě z naší zprávy vyplývá to, že ubytovny ubytovávají jednotlivce. Jsou v tomhle zahrnutí i ubytovaní dělníci, ubytovaní pracovníci v sezónních službách. Takže určitě se nejedná o všech těch 758 lidí za rok 2012, pardon, jsem se zapomněla říct.
tak určitě se nejedná u všech těchto těch lidí, u kterých bychom potřebovali řešit jejich bytovou problematiku, nějakým způsobem nastálo. Jo. Jsou tam lidi, kteří na ubytovně bydlí, protože tam chtějí bydlet. Jsou to sezónní dělníci a další pracovníci, já nevím, nově tady vystavovaných hal a tak. Takže hrubým odhadem, když se budeme bavit o 150 rodinách, možná jenom 100, tohle jsou lidi, kteří potřebují pomoc řešit bytovou problematiku ve městě. Já si jako opravdu myslím, že na to, aby jsme tady vytvářeli petice a nějaký obrovský jako strategie, stačí selský rozum na to a nepotřebuje, nebo budu samozřejmě ráda, když budeme mít zákon o sociálním bydlení a bude se to řešit absolutně koncepčně. Ale myslím si, že ten počet těch obyvatel není tak závratný číslo, aby se to nedalo řešit na působnosti jako obce a samosprávy. Myslím si, že sociální bydlení v tuhle chvíli, i když OK, nemáme podporu v nějakým konkrétním zákoně, je v mezích možností řešení na obci a na samosprávě. Tak to je jenom, aby jsme věděli, o kom se bavíme, aby to opravdu nebylo, jako nepředstavili jsme si, jaký je to horentní číslo. Jenom tady v současné době v Kladně žije 68 000 obyvatel, aby jsme věděli to porovnání. Jo. Tak to je za mě. Na druhým řádku určitě velký souhlas s problémovým vzděláváním ve městě, s problémy typu právě praktických škol a segregace ve vzdělávání. Setkáváme se s tím víc a víc častěji. Problémem je, že jsou buď to školy, kam jsou děti ze sociálně slabých rodin, vietnamské děti, romské děti, a tím budeme říkat, jak chceme, jsou přibírány ve velkém množství. Když si představíte třídu 25 dětí, ne-li 30, v kterých máte 10 dětí s poruchou učení, s lehkou mentální dysfunkcí, s poruchami pozornosti a máte jich z 25 10, tak je jasný, že se v té třídě nedá nic dělat. Ale pak jsou prostě školy, kam se a priori tyto žáci nepřijímají, takže tam nemají ani jedno z těchto dětí. Myslím si, že kdyby se více dodržovala nějaká spádovost a nějaká i současně legislativně upravené normy, tak by se tyto děti s nějakýma speciálníma potřebama, protože ty děti mají speciální potřeby, protože jsou z jiného sociálního prostředí, tak by se tyto děti daly rozptýlit v rámci běžných základních škol a zase by to tím, jak učitelům ulevilo, tak by to zase byl velký integrační posun. A zase si myslím, že to je věc, která se dá řešit v rámci obce a nepotřebujeme k tomu žádný nový zákon. Já děkuju, vydrželi jste, takže já požádám, jestli tedy na Policii České republiky, tak jste vyjádřil k tomu, jak to teda řešit. Co jako udělat navíc, nejenom ten popis stavu, ale co by vám vlastně pomohlo, aby to bylo lepší? Tak jako zástupce policie si myslím, že v otázce řešení jsem měl přijít až naposledy, protože policie primárně teda řeší až ty důsledky. Samozřejmě má v úkolech i prevenci, ale spíš se jedná o tu generální prevenci toho, že policie vůbec existuje. Ale ty represivní opatření, které činí, si myslím, že ten problém nevyřeší. Je to hašení požáru, ale pokud bych mohl doporučit, a to jsou takové ty všeobecně známé fakta, jo, které už jste tady několikrát zmínili, já se budu se jenom opakovat. Samozřejmě, že je špatně, když se na jednom místě koncentrují lidé, kteří jsou nezaměstnaní, kteří žijou ze sociálních dávek, kteří nemají finanční gramotnost a kteří nemají pracovní a volnočasový režim. To všichni víme a to nám potvrzují i kolegové z Moravskoslezského kraje a z Ústeckého kraje. A samozřejmě, že to určité bezpečnostní riziko představuje. A pokud se ten problém řešit nebude, tak samozřejmě ty problémy mohou přijít. Já chci pouze říct, ale že policie v současné době je připravena ty excesy řešit, ale spíš v té rovině represe.
ne v té prevenci. Tam je to, si myslím, na jiných institucích. A já bych ještě doplnil, tu můj první část. My se tady bavíme, nebo chtěl jsem tady říct analýzu ubytoven, už se do toho nebudu pouštět, protože mám jenom 5 minut, ale přece všichni cítíme, že to problém je, všichni tak nějak víme, jak to řešit, ale ten balon je na straně někoho jiného, to tady jako těžko vyřešíme, jestliže poslanci nepřijmou takovou legislativu, aby to nebylo pro ty pseudopodnikatele výhodné ty ubytovny zřizovat, tak jako to bude fungovat, to ví každý, že jo. Já spíš bych ještě rád zmínil další sociálně patologický jev, který se nám tady rozmáhá a samozřejmě problém už to je minimálně 10 let a to je drogová trestná činnost. Jenom pro ilustraci uvedu, že v roce 2009 jsme postavili 19 pachatelů drogové trestné činnosti, tam spadají pachatelé, kteří vyrobí, distribuují drogy, ať je to pervitin, ať je to marihuana a tak dále a tak dále. A v roce 2013 jsme postavili před soud 76 pachatelů. Tady je jasně vidět, že jako je to skutečně obrovský problém. A pokud ti, kteří vyrábějí a distribuují drogy, nebudou cítit opravdu nebezpečí, vysoké sankce, tak to dělat budou. A problém je v tom, že to skutečně ničí lidi a ničí to celé jejich rodiny. Takže bych tady určitě využil, že tady je pan poslanec a určitě bych se zasadil o to, aby ty trestní sankce tady v té oblasti byly vyšší, protože je to velikánský problém. A ještě abych se zmínil k otázce těch pachatelů trestné činnosti. My jako policie nepracujeme s pojmy jako přizpůsobivý občan, nepřizpůsobivý občan. S pojmy občan z vyloučené lokality. My pracujeme s pojmy jako pachatel dospělý, pachatel mladiství, pachatel mladší 15 let, případně muž, žena, nebo recidivista, nebo osoba, která je prvotrestaná. Pokud bychom takovou evidenci či statistiku vedli, tak je to přímém rozporu s právním řádem České republiky. A ještě bych chtěl pochválit tady magistrát města Kladna za si myslím, velice aktivní přístup. Zapojil se město do projektu Asistent prevence kriminality jako jedno z prvních měst v České republice. Já jsem mluvil minulý týden ředitele městské policie, takže tady jsou v pracovně právním stavu už 3 ty preventisti a už jsou v terénu a myslím si, že je to určitě cesta ke zlepšení. Je to dílčí krok, ale určitě to není samospásné, že to všichni víme. A poslední věc, kterou bych chtěl říct za policii, tak je to výzva občanům, aby se nedávali oznamovat, byť se na menší protiprávní jednání, protože když jsem četl fórum k té petici, tak tam je plno podnětů takových těch obecných. Jo. Ale uvědomte si, že pokud ten občan tu policii nepřivolá a nebude s ní spolupracovat, tak jako samozřejmě ta protiprávní činnost bude latentní a ty lidi, kteří nám tady otravují život, tak se vyhnou trestu. A nechci od těch lidí, pokud mají k tomu nějaký důvody a nechtějí odhalit svoji totožnost, tak klidně i anonymní podání, ale musí to být konkrétní podání, nějaký s tím se dá pracovat. Takže z mé strany je to všechno. Já moc děkuji našim panelistům a děkuji vám, že jste to taky vydrželi. A teď bych teda dovolil se posunout do veřejné diskuze. Požádal bych tady o krátce, teda o 5 minut, jestli byste byl schopen třeba vlastně říct, co chcete, ale asi ten váš příběh s tím gamblerstvím a s problémem. Jak vlastně do něho můžeme spadnout asi každý do určité typy závislosti, jaké to má následky a zároveň bych vás teda vyzval, abyste, kteří máte zájem, si připravili nějaké dotazy a na naše panelisty, ale samozřejmě můžete i říkat své názory. Požádal bych, jak už byly zmíněna ta fóra diskuzní, byly tam příspěvky hodně ostré, tak bych požádal, aby jsme se toho vyvarovali, prostě myslím, že jsme dospělí lidi, takže se můžeme chovat tady v té neanonymním prostoru civilizovaně. Takže budu rád, že budete mít dotazy naše panelisty, pak je nějak se sbíráme a uvidíme ten čas. Já si myslím, že 4 hodin 20 minut, jestli vydržíme, tak to tak zkusme. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Martin Svoboda, jsem předsedou občanů proti hazardu, které jsem před 4 roky založil, bohužel po vlastní zkušenosti s hazardem, po vlastní zkušenosti s gamblerstvím.
Netušil jsem, že se mi hazard může takhle dostat do života, bohužel se tomu tak stalo. Stálo mě to ve zkratce 8 milionů korun a zároveň veškerý dosavadní život, který jsem do té doby budoval, podnikání a tak dále, naši rodinu to zcela rozdělilo. Moje mamka tady bohužel už dneska není, protože se jí vrátila po všech těch nervech rakovina a byla během jednoho roku pryč. Co se týče hazardu jako takového, měl jsem možnost tedy nejenom na vlastní kůži si zkusit, jak jednoduché je do té hazardní závislosti spadnout a jak strašně složité je se hrabat z toho ven, ale zároveň po tom, co jsem založil Občany proti hazardu, začali jsme vnímat podněty dalších lidí, vlastně, s kterými jsme byli ve styku a dalších rodin, které vlastně řešily podobné problémy, tak jsem zjistil, že v tom nejenom nejsem sám, ale že ty způsoby, jak do toho spadnout, jsou všelijaké a že v podstatě tam, kde ty herny jsou a tam, kde ty lidi se kolem toho začnou vyskytovat a padat do té závislosti, tak to přináší strašné vlastně dopady na celou tu komunitu. V podstatě ty lidi, do kterých byste to nikdy neřekli, tak začínají páchat různé trestné činy, začínají podvádět a lhát všem okolo sebe, takže v podstatě ty dopady nejsou pak zdaleka takové, že jeden člověk si zničí život a je to jeho hloupost, to je určitě samozřejmě pravda, ale zároveň většinou s tím trpí celá ta komunita a kolem těch heren pak následně je jak kriminalita, taková ta drobná majetková, tak jak se dozvídáme od policie České republiky i dalších vlastně složek, i drogová, dílerství a tak podobně. A myslím si, že ten výskyt toho hazardu navázaný pak následně na ty herny, zastavárny a tak dále, není pro tu společnost zdravý. My se zabýváme zároveň i prevencí jako Občané proti hazardu, pořádáme přednášky, besedy pro školy a jiné skupiny. A i tam zjišťujeme, že ta rozšířenost toho hazardu vlastně, ať už mezi skupinami, kde by to nemělo být v žádném případě, to znamená u dětí, tak třeba u vojáků, když jsme dělali projekt pro Ministerstvo obrany rozsáhlých besed a přednášek s vojáky, tak opravdu je toho velice mnoho. A ač tedy Kladno určitě není lokalitou, kde by na tom byl hazard nejhůře, a jak bylo řečeno, je jednou z lokalit, která přispěla tomu, že se nějakým způsobem ta regulace na úrovni obcí řeší, tak si myslím, že i zde je ještě pořád co dělat a myslím si, že i zde rozhodně je těch heren více než dost a je to jenom začátek a doufám, že je to jenom začátek vlastně té cesty z toho převrstvení těch heren, z toho, že ty herny prostě se přemnožily takovým způsobem, že to není viditelné nikde na světě. Takže tolik asi za mě, když bude pak něco ještě v diskuzi, tak určitě se rád přidám, ale postoupíme dál, aby jsme to trošku stihli. Děkuji moc za slovo. Já děkuji za příběh, který myslím, že jako pro nás všechny je určitým varováním. Já jenom bych doplnil informace. Město Kladno, jsou tady zastupitelé, tak kdybych říkal něco nepřesně, tak mě opraví. Vlastně diskutuje o regulaci hazardu a bylo, jestli se nemýlím, zhruba 5 nebo 4 návrhy, takže zastupitelstvo Kladna nezměnilo změnu té současné regulace a jsou návrhy na to, aby se to řešilo referendem spojeným s komunálními volbami. Jsou samozřejmě návrhy, aby se to nechalo jaksi po volbách k diskuzi těch nově zvolených zastupitelů, takže to omezení hazardu je prostě jako samozřejmě složitá věc. Je tady prostor pro vaše dotazy. Kdo bude mít? My teda vzhledem té šňůře, tak je varianta, jestli si myslíte, že to ukřičíte, abyste normálně se ptali, nebo semka přišli k mikrofonu. Já bych měl teda dotaz na experty na hazard, než jako úvodní, protože častá výhrada, kterou já teda osobně také částečně sdílím, je, že když výrazně omezíme hazard, zakážeme ten dnešní, takže samozřejmě vzhledem k technologiím prostě ten hazard uteče na internet a různě, a my vlastně ho vůbec neuvidíme už. Zatímco dnes aspoň tušíme, kde jsou herny, kam chodí lidé, tak jak začnou sedět doma a někde klikat, budou prohrávat obdobné části. Vlastně problém bude stejný, jenom ho vlastně schováme, jestli tahle technologická, ten vývoj, který prostě ten hazardní biznis určitě nebude se chtít vzdát peněz, takže bude hledat nové cesty, jestli se toho nebojíte, nebo jak vlastně předejít tomu novému problému. Za
ze zahraničních studií se ukazuje, že největší potenciál k tvorbě závislostí má ten kamenný hazard v hernách a že ve chvíli, když ten se razantně omezí, jako se to třeba stalo v Norsku, tak poklesne počet závislých a počet hráčství ve všech druzích toho hazardu. My tady nemáme jenom internetový hazard, můžeme tady mít kurzové sázky, bingo, loterie, ale ten kamenný hazard, ta úplná dostupnost hren a automatů všude, ta je nejvíc riziková. K tomu je potřeba doplnit, že se, ano, my se víceméně můžeme zhodnout na tom, že zakázat všechny automaty není dobrá cesta, že by nějaké měly mít. To české specifikum, které je zase podle názoru veřejného ochránce práv způsobeno porušováním zákona ze strany bývalého vedení ministerstva financí, tak je takové, že v zákoně napsané, že se dá na automatu prohrát 2 koruny v hospodě, 5 korun v herně. U videoloterních terminálů je to zvýšeno na 1000 korun, u elektromechanické rulety na jedno otočení 50 000 korun. Takže v tom jdou prohrát úplně neuvěřitelné částky. Ale ve chvíli, když bychom se tady bavili o automatech typu, jak mají teďka v Norsku, tak se bavíme o tom, kolik jich v té společnosti má být. Co se týče ale teda problému méně majetných nebo sociálně vyloučených, tak tam ten přístup k internetu je velmi omezený a představa, že člověk, co vlastně žije jenom z dávek nebo případně jako z kriminality, která je na ten hazard napojena, takže bude gamblit na zahraničních internetových kasinech, tak moc není. Takže v téhle populaci si myslím, že tam je to jasné, že tam má být opravdu jako ta prohibice toho tvrdého hazardu. Co se týče celé společnosti, tak o tom se bavíme potom hlavně na úrovni nové legislativy a my chceme ve spolupráci, nebo iniciujeme, aby úřad vlády udělal mezinárodní konferenci, která vyhodnotí přístupy jednotlivých zemí k tomu, jak je nejzodpovědnější k tomu přistupovat celkově, ale v sociálně vyloučených lokalitách je to jasný. Že to nebylo něco afektovaného. Já sama bydlím naproti v americké ulici, takže vlastně přes silnici. Bydlím tam od narození v tom bytě. Nikdy tam takovýhle problémy nebyly a chtěla bych říct, že to nebylo teda, jak řekl pan policista, že to byla potyčka. Nebyla to potyčka a kdyby to byla potyčka mezi dvouma klukama, já to beru. Ale tohle to byla vysloveně šikana a mně se to nelíbí. Nebylo to poprvé, měli jsme už 3 incidenty, jednou mu odcizili tam prostě sportovní náčiní, hlásila jsem to, po druhý mu chtěli vzít kolo, hlásila jsem to, byly mi slíbené hlídky. Ale když už to zašlo takhle, že kluk prostě přišel skrvavený na ty klej, tak ať se na mě nikdo nezlobí, já nejsem rasista a ani prostě mám spoustu svých přátel mezi romskýma lidma, slušnej, nikoho, ale prostě chování tohle místo mi přijde už trošku, už je to na hranici a přeci já jako matka nechci mít pocitem, mám 2 malé děti, no starší moje 13, mladšímu 7 a nechci se opravdu bát toho, že prostě oni nemůžou chodit sami ven, jak jsou zvyklí. To je asi všechno. A ještě jestli teda můžu, chtěla bych se zeptat dotaz na pana policisty, jestli vůbec je možný, nebo že policisté si vzali, jestli o tom něco víte, z jednoho místa, kde byly petice k podepsání, tak si vzali vlastně i podpisový archiv s podpisama a odnesli si to, ofotili a pak to vrátili. Nehledě na to, že jsme byli teda u pana plukovníka Hatlmana, když se to začalo všechno, dostal znění petice, souhlasili jsme se spolupráci s policisty, že budeme o všem informovat a i přesto přeze všechno se prostě vůbec ani nevím, jestli se to může, protože jsou to, jako jsou tam adresy, jsou tam podpisy a na jakém základě vlastně ta policie si to odvezla, aby jsme byli svými archivy. A poprosím, kolik je teda podpisů po tou petici? Jestli ještě není vybrána celá, ale asi čtvrtka petice a 800 podpisů. Ještě se dovybírá. Já děkuju. Já jenom teda řeknu k obsahu té petice, když tak mě opravujte, že je vlastně směřovaná zastupitelstvu města, ovšem jakoby k legislativním návrhům, takže vnitřně trošku jako problematická. Zastupitelstvo města, kdybyste nevěděli, že to je tajný údaj, osobní pozor, bude 17. června, ještě nevíme v kolik hodin, protože to jeden člověk sám rozhodne,
Takže na tom zastupitelstvu 17. června petice, která má 800 podpisů, splňuje zákonnou povinnost, jak si mít nad 0,5% obyvatel, takže by mohla být projednávána a asi vlastně k tomu je směřovaná, že? Aby i zastupitelé se o té petici bavili a jeli tedy víc než 800 podpisů, tak jakoby splňuje nějakou tu 0,5% ze zákona o obcích. Takže je to možné, jestli vlastně petenti budou mít tento zájem a samozřejmě dotaz byl konkrétní, takže... Tak já vám děkuju za dotaz. Já jsem vám vůbec nevyčítal to, že jste sepsali nějakou petici, nebo že snad máte nějaké rasistické sklony, to takhle vůbec nemělo vyznít. Já naopak oceňuju to, že jste k tomu přistoupila aktivně a říkáte, že už jste oznámila tři případy minimálně z tohohle místa, takže to je v pořádku, takhle by se měl chovat každý, aby jsme se někam posunuli, takže to je na tu vaši výtku ke mně. Jinak ohledně ofocení těch petičních arků, O tom nevím, že by se to fosovalo, nechám to prověřit, náš odbor vnitřní kontroly. Samozřejmě nejsem teď ani schopen to právě kvalifikovat, jestli tam dochází nějakému pochybení. Je možné, že ano, že nějaký zákon na ochranu utajovaných skutečností a když si to ofotíme nějakým způsobem s tím neoprávně disponujeme, ale teď nejsem schopen tady říct jakoby závěr a nechám to prověřit. A beru to jako podnět od vás a určitě budete vyrozuměná, jak s tím bylo naloženo. Děkuji, Matěj Homa. No tak napadá, asi nebudu první, asi na tom už mnoho zastupitelů nebo obcí přemýšlelo. Stejně jak dřív stát nebo ministerstvo financí tvrdilo, že obce nemůžou regulovat hazard, ale Františkovi vlastně potom ukázali, že na to není potřeba ani zmocnění v zákoně o loteriích, že stačí obecně zmocnění v zákoně o obcích. Tak já myslím, že by bylo jako na čase i proto, aby se jako vytvořil tlak potom na stát, aby obce, ubytovny tam, kde nechcou, tam evidentně způsobují veřejný nepořádek, tak aby to vyhláškou zakázali a ono se ukáže, jestli ministerstvo vnitra napadne nebo, a potom by ústavní soud vzal nebo ne. Abych se pokusil jenom rychle reagovat, určitě je chyba, že to stát platí a já už jsem tady potom v tom svém vystoupení mluvil, že tady je opravdu problém toho nastavení doplatku na bydlení, takže v podstatě tam jednak nejsou stanoveny ty v podstatě náležitosti toho prostoru ubytovacího, ta kvalita toho bydlení není nějak upravena a kromě toho je tam ten výpočet nebo ta dávka přidávána na hlavu a nikoli teda na metr čtvereční, tak to jsou určitě problémy, které má řešit ta novela zákona o hmotné nouzi, o které jsem zmiňoval, jenomže ten problém má dvě stránky. Jedna je samozřejmě ta, o které mluvíte, to znamená v podstatě takovéto parazitování na tom špatně nastaveném dálkovém systému. A druhý problém je, že ty lidé nemají opravdu kde bydlet. A samozřejmě jedna ze velkých obav například i naší agentury je, že v okamžiku, kdyby skutečně ten systém byl řádně nastaven tak, aby se vymáhala kvalita bydlení, aby se zastropovaly dávky, tak aby měly nějakou rozumnou míru výše, která je v místě obvyklá a tak dále, prostě odstranily se tyhle ty největší nedostatky, tak nám tady pořád zbyde problém s tím, že v České republice máme blíže neupřesněný počet, něco mezi několika desítkami až možná 100 000 lidí, kteří dneska bydlí na ubytovnách a nebydlí tam proto, že by je to bavilo, ale protože jiné ubytování neseženou, protože jim ho nenabídnou obce, protože jim ho odmítne poskytnout soukromí. A v takovémto okamžiku nebo v takovéhle situaci řešit pouze tu dávkovou stranu problému, bohužel asi nebude úplně dostatečné. A proto jsem tady chtěl vlastně tenhle problém uvést i z toho hlediska, že odkazuje zase na tu druhou rovinu toho problému, a to jedna, která máme tady tu nějakou národní, ta legislativy a tak dále, ale máme tady i tu rovinu místní, kde samozřejmě v kompetenci samosprávné měst je provádět bytovou politiku a uspokojovat potřeby bydlení obyvatel své obce. A pokud samozřejmě k tomu nedochází,
tak je velmi pravděpodobné, že ty lidé skutečně skončí, ať už teda se to bude jmenovat ubytovny, nebo to budou tovární haly, nebo dříve restaurace a podobně. Děkuji. Já jenom větu pro doplnění. Z toho našeho výzkumu vyplynulo, že na území města Kladna se ubytovny nachází podle katastru nemovitostí. Jsou to budovy, které se využití dle katastru nemovitostí. Jsou samozřejmě bytové domy, ale jsou to i objekty občanské vybavenosti. Jsou to i stavby pro za účelem obchod a stavba pro výrobu a skladování a víceúčelová budova. Takže i tyhle jakoby budovy, které v katastru jsou zapsané s využitím pro výrobu a skladování, jsou v současné době prostě budovy, v kterých je provozovaná ubytovna. A když jsme to řešili vlastně s odborem výstavby, říkám to správně, odbor výstavby a magistrátu, a když jsme oslovili stavební úřad o spolupráci, tak nám vlastně bylo řečeno, že z hlediska stavebního úřadu, oni když tam provádí kontrolu, tak jediné, co je vlastně jakoby cíleně zajímá, je kolaudace domů, ale už neřeší jakoby to zapsání katastru, jestli se shoduje s tím využitím té budovy. Takže děkuju. Když budete mít sklad, tak si tam děkuju. Už trošku přetahujeme, takže já navrhuji nějaké poslední 3-4 dotazy, paní Sahasová první. Dobrý den, já se jmenuji Tereza Tiburcová, bydlím tady na Kladně a ráda bych vám stručně řekla svůj příběh, který možná zajímavý úplně nebude, ale asi se k tomuhle tématu vztahuje. Zeptám se, obrátím se hlavně na vás. Pardon? Chci se teda zeptat, bydlela jste někde na nějaké ubytovně kladenské? Rozhodně ne. Já 3 měsíce, do mě odlehu. Je to teda už před 6 lety, je to 6 let zpátky, když jsem si vyprala prádlo a pověsila ho na sušák, po 4 dnech jsem ho sundávala stejně mokrý. Všude byly plísně, všude, nevyhovující, naprosto hygienicky nevyhovující prostředí. Ta ubytovna funguje dodnes. Domodochod zrovna teď už nefunguje. Už nefunguje. Je to chvilka, ale je to třeba 3 měsíce. Tak, takže asi tak. Takže ten už nefunguje. Já jsem se tam odsud sebrala, přestěhovala jsem se do pronajatého bytu. Nevím, proč to neudělají ty ostatní, nejspíš z toho důvodu, že jim někdo byt nepronajme. Je to tak? Je to tak. Dobře, pak mají možnost se obrátit na soud. No z důvodu rasový diskriminace. Pokud mi někdo nepronajme byt na základě toho, že jsem Rom, pak je to diskriminace. A to vám nikdo nepřizná, že vám ho nepronajme na základě toho, že jsem Rom. Mě taky nedali po škole práci, protože jsem ženská a očekávalo se, že budu mít dítě. Mohla jsem to dát k soudu, jiný odvolání nemám. Možná jsem se mohla obrátit na člověka v tísni. Možná jste mohla. V té době. A nebo jsem se na vás mohla obrátit tehdy, když jsem otěhotněla. S přítelem, s partnerem jsme si koupili byt na hypotéku, respektive dům v Dubí. Znáte někdo Kladno Dubí? Ano. Znáte. Je to sociálně vyloučená oblast, nevím, jestli máte teda v mapách. Nicméně je to sociálně vyloučená oblast. A my ten dům máme pochopitelně na hypotéku. A my tu hypotéku platíme tak, že já jsem i při mateřský, i při rodičovský, vlastně doteď mám psy na rok a půl, chodím do práce. Zaměstnavatel mi to zaplať pán Bůh umožnil. Pokud by mi to neumožnil, měla bych nárok na nějaké dávky? Neměla. Přijdu na sociálku, řeknu mi, máte rodiče, pracují, tak ať vás živí. Jo, tak to si myslím, že už... V podstatě už by to mohlo skončit, bylo toho asi dost. Jo, já bych nerada opomněla cokoliv, na co bych měla reagovat. Já sama taky pracuji, když jsem asi žena, očekává se ode mě, že budu mít děti a sama mám byt na hypotéku a dostala jsem jí. A ty děti máte? Nemám. Tak to nás nemůžete chápat. Omlouvám se, každý máme nějakou specializaci, vy jste specializací matka, já jsem specializací pracovnice člověka v tísni. To se mýlíte, já jsem specializací úplně něco jiného. Tak každý máme nějaký obor, to si myslím, že už se zase vracíme k tomu, že nevíte, co je strach o dítě, i porodník nemusí být žena, tak až jsem žena, nemusím být matkou a je to
si myslím, trošku už osobní záležitost v tuhle chvíli. Ale každopádně, já si myslím, že právě vy jste úplně přesně vyjmenovala ten největší jakby sociální a největší bariéru právě toho zákona o sociálním bydlení. Největší pro mě je tam opravdu obrovská překážka, především té hranici a v nějakým pohledu morálky. Protože kde určíme hranici, kdo potřebuje sociální bydlení a kdo už si zajistí bydlení sám. Jo, tahle ta hranice je hrozně tenkým ledem. Všichni na to máme určité názory. Já sama mám hypotéku, já sama bydlím v Rozdílově, který nepovažuji za jako high society čtvrť. A opravdu... To už si myslím, že zabíháme zbytečně jako do detailů. Opravdu jde o to, že bohužel jsou lidi, kteří žijí pod tou hranicí, která už jako by opravdu není v jejich silách. Už, jak říkal pan Gabal, buď to potřebujeme je chytnout za vlasy a vytáhnout, anebo aspoň udělat tu spodní nějakou, nejlépe já bych řekla trampolínu, která ho jako odbouchne, aby opravdu nepropadl kamsi, kde už zase budeme řešit problémy toho, že se nám na ulici pohybují bezdomovci, opilí a buhvíjací. Jo, my potřebujeme vytvořit nějaký normativ ve společnosti. Ve chvíli, kdy budeme rušit ubytovny, tak budeme mít bezdomovce. Ve chvíli, kdy budeme vytvářet ubytovny mimo centra města, budeme vytvářet geta. Jo, těch pohledů je mraky, kolik, a víme, jaký jsou špatné cesty a známe i pár dobrých, tak proč se jako nevytahat, jo, ale právě jde o to, že si musíme tu koncepci určit a to je to, co je potřeba řešit v nějaký spolupráci. Vladimír Mirka, je to na vás, pane Holané. Proč prosím rušit herny jenom ve vyloučených lokalitách? Já nepochybuji o tom, že si uvědomujete, s jakou hydrou bojujete. S těma lobbystama, kteří jsou na ten hazard navázáni. Když se zeptáte komunálního politika, řekne vám, jak je proti hazardu, jak proti tomu bojuje, přesto Kladno a jiné obce jsou dodneška zaplevelený hernama. Když v parlamentu se projednává zákon, který má omezit hazard, tak jakoby to ty vyšší lobbysté prolobují a ono to spadne na tu stranu, že to je vůči hazardu vlídné. A když nakonec už teda ten parlament ten hazard trošinku zažene do kouta, tak minister financí potom povolí jinou formu hazardu. A kdo bude na té obci určovat, která ta lokalita je vyloučená a od které té ulice už to není vyloučený? Na to stačí obyčejný ten šmudla lobbysta z té obce, který se bude soudit, že toto už není ta vyloučená lokalita, tato ulice. Kdo to bude určovat? Soud? Nebo kdo? Já jsem, proč ne zakázat ploště? To je hlavní rozdíl. Matěj, když je to tak devastující, prosím tě, připravit si to. Další dotaz. Renata Burkrová, dobrý den. Já mám teda reakci na zástupce policie. Na ta roztamilá čísla těch trestných činů, ale všichni víme, že trestný čin a přestupek je něco úplně jiného a mě by třeba zajímaly tedy čísla přestupků, zejména asi majetkových, nemusíme do toho ředit samozřejmě dopravní. A pak jako matka dvou dětí musím opravdu reagovat tady na paní, že ji chápu, že poslat dítě na hřiště je skoro u život. Takže děkuju. Taky jsem si koupila zbraň. A to třetí dotaz, požádám. Poslední dotaz a pak zkusíme odpovědět. Lukáčem to. Musím vás poslouchat. Nechci jít, pane Lukáči, dopředu k mikrofonu. Ne, dobrý, já mluvím dost dobře na hlas. Jenom udivuje dvě věci. Lokálně vyloučené lidi, sociální byty, jo, dobře to řekl pan z úřadu vlády. Prosím vás, víte, kolik je lidí? Paní říkala 100 lidí. 100 rodin romských je na ubytovnách. Kdo jim ty sociální byty, prosím vás, dá? Když uděláte to, co chcete udělat, že uděláte čtvereční metry, ubytovny se zavřou, ty lidi okamžitě vám tu ubytovny zavřou. Kam ty lidi půjdou? Kam ty Romové půjdou, prosím vás?
kdo pro ně ty sociální byty postaví. Pro 100 rodin. Dávám jenom 100 rodin. Beru vás dobře, 100 rodin. Kdo pro ně ty sociální byty postaví pro tyhle? Proč furt tady mluvíte o sociálním bydlení, prosím vás? Vláda mluví o sociálních bydleních. Jdete tady 150 tisíc romských občanů. Vemte další lidi, vaše normální lidi. Tady bude taky 200 tisíc lidí, co jsou venku, nemají kde bydlet. To pro ty všechny lidi tady postavíte sociální byty. To jsme tak bohatý stát. Můžu na vás reagovat? Tady nejde snad ani o to bydlení, tady jde v podstatě o to soužití. To je úplně jedno, kde tedy bydlíte. Prosím vás, já bydlím v domě, jedinej Rom. Nikdy jsem nikomu nic neukradl. Právě. Už se ztratili trička, kde už se ztratilo kolo, kde už se ztratilo auto. Ale bohužel ty problémy... No tak jako, dneska je to normální, je demokracie. Nemluvíme se, neodlučujme jeden druhýho. My jsme všichni na tom stejně. Já jsem přišel o práci, vy jste přišel o práci, on přišel o práci, on přišel o ono přišlo o rodiče. Proč se furt takhle, proč se furt cískáme? Já jsem občan České republiky. Já jsem Ivana Vítková a jenom bych vás chtěla jako trošku uvést do problematiky. Štrasburg byl kvůli 16 Romů, to je jedna věc. Druhá věc, co se týče speciálního školství. Není možné, abychom do škol dávali děti jenom proto, že si to myslíme, že tam dáme. Ty děti musí projít nejprve speciální diagnostikou, psychologickou diagnostikou a teprve na základě té můžou ty děti do té speciální školy anebo praktické školy jít. Jinak musí jít do základní školy. V současné době je takový trend, že všechny děti, i když mají diagnostikovanou lehkou mentální retardaci, jsou zařazeny do základní školy. A teprve potom, když selžou jednou, po druhé, tak teprve potom mohou být zařazeny do praktické nebo speciální školy. Ale rozhodně to není tak, že by mohly být zařazeny okamžitě. A není to, nemůžou za to ani rodiče, ani učitelé, kteří by si řekli, že tam prostě ty děti dají. Jedině na základě diagnostiky. To je jedna věc. A druhá věc. Pokud budeme dávat děti, kteří mají speciální vzdělávací potřeby do základních škol, tak podle legislativy může být těchto dětí ve třídě pouze 5, kam budou ty ostatní. A když se teda zamyslíme i nad tím, jak ty děti v té škole prospívají, tak asi bychom taky, jako všichni ostatní, chtěli být úspěšní a ne být pořád na konci. Takže praktické školy a speciální školy mají v naší soustavě samozřejmě velký podstatný. Nehledě k tomu, no, já vidím, že jsem u vás vyvolala. Já vám pak k tomu řeknu pár slov. Ale možná byste teda mohl reagovat hned. Ne, to postupně, já budu to nehledě k tomu, že třeba, když ty děti přijdou do prvních tří a nedokážou držet tušku, nevědí, co je toaletní papír, neznají, co jsou hygienické návyky. Takže to jsou věci, které začíná suplovat ta škola. Je těžký při počtu 30, 25 až 30 žácích v první třídě ještě zajišťovat takovéhle věci. Takže to je... Já moc děkuju, Beru, omlouvám se, že už jsme trošku uzavřeli kruh. Naši panelisté velmi stručně je požádám, aby vyjádřili prostě to, co vám ještě chtějí říct, to, co třeba neřekli, nebo v reakci na to, co jste neřekli. Ti, kteří tady zůstáváme, můžeme se jít dolů do restaurace, bytný režim doplnit. Já jenom konkrétně budu reagovat na vás, vy jste se ptal na přestupky. To číslo je složitý, protože velký město, ale bylo loni podle městské policie, to je správa městské policie, možná je teda i někde dohledatelná, když taky můžete dostat od nás, 18 906 přestupů a z toho na veřejném pořádku 5302, takže 20 zhruba, počítám hlavy, 20 přestupků denně. Skutečně ty přestupky jsou obrovský problém, ta kriminalita, naštěstí ty vraždy nakladně jsou zřídkavé, ale těch přestupků všeho možného druhu, včetně i těch, které nás třeba obtěžují v dopravě, to je něco jiného. A teď bych teda dal všem panelistům poslední velmi stručné slovo. Všem
Jednak ale to doufám, že mluví kolegové, jednak doufám, že se už nebudeme vracet k praxi toho, že děti budou davově posíláni do speciálních nebo teda praktických škol, jenom protože mají třeba nějakou reponovskou dysfunkci, to je už za tímto eugenickým stavem si myslím, že už jsme posunutí, ale odpovím na ten dotaz k hazardu, potom se budu muset umluvit, protože mám odpovědět nějaké jednání v Praze. Neříkal jsem, že to má jenom z těch sociálně vyloučených lokalit zmizet, ale převážně, že tam nejsem schopen vlastně, když se bavím s nějakým politikem, tak nejsem schopen vůbec jakoby, tolerovat názor, že jsem vím, že by měl být hazard i tam. Jinak pokud ideálně máte pravdu, že by to muselo být té legislativy, když tak ušetřeno, takže třeba kilometr od sociálně vyloučené lokality se nesmí hazard vyskytovat, ale důležité je to, že jsme jako organizace a taky to velmi tvrdě vymáháme na všech možných obcích i u nás v Brně, aby ten tvrdý hazard současného ražení, tedy ty videoloterní terminály, kde jde záhy do noc pro práv cokoliv, tak ty, aby tady nebyly vůbec. Bavíme se o tom, jestli tady má být nějaké kasina, a bavíme se o tom, jako v Norsku, a my ten příklad budeme dále medializovat. Tam došli k tomu, že provozuje loterie jenom stát, už by to by u nás asi nešlo, ale ty automaty, co tam dneska mají, tak fungují jenom na karty, máte tam limit denní, kolik můžete prohrát, měsíční, povinnou přestávku po nějaké době hraní a mají tam pár tisíc automatů v tom Norsku, ale zjistili a mají na to jako vědecké výzkumy, že jim to nevrátilo ten problém, že by tam zakázali ty soukromé, a ty detaily byly soukromé, protože zakázali tam video, ten terminál starého střihu, navezli tam a zavedli tam nové a v blízké době jsem chtěl pozvat norské odborníky politiky, aby vysvětlili ten svůj přístup. Nicméně je klidně možné, že Česká republika dospěje k tomu, jak by se tomu vůbec nebránil, že to nejlepší z hlediska toho, aby tady neexistoval nelegální hazard, nebo aby ty problémy s hazardem byly co nejmenší, takže nejlepší bude zrušit ho úplně a nechat třeba jenom sázkové hry a číselné loterie a ty automaty zakázat zcela. To je taky jedna z možných cest, ale po světě a v Evropě už máme několik různých systémů, které lépe nebo hůře fungují, tak se poučíme z toho, jak to zahraničí a zavedíme u nás to, co se nejlépe osvědčilo. Já teďka přímo nevím, jaká bude ta odpověď, ale věřím, že stát teď už na to bude postupovat dobře a doufám, že tím naším mediálním a veřejným snažením se docílí toho, že jakýkoliv stávající nebo příští minister financí už si nedovolí dělat to, co Kalousek, a nedovolí si ignorovat zákon. První jsem si tady dělala poznámku, kde vememe byty. Já si přesně myslím, že není potřeba žádné byty vystavovat, ale naopak buď to vytvořit městskou síť sociálního bydlení, nebo případně vytvořit nějaké pobídky soukromým majitelům, aby opravdu se nebáli a začali běžně pronajímat prostě byty. Ty pobídky můžou být různýho rázu, je ve spekulacích spousta možností, takže nemusí to zajišťovat zase na druhou stranu, nemusí to být vždycky jenom obec, která si myslím, že by ale měla být tím primárem, ale přesně obec má jakoby primární občany, nebo těch kategorií je víc. Jsou to staří lidé, jsou to matky samoživitelky, jo, těch kategorií toho, co musí město řešit, je hodně. Takže další variantou je vytvořit nějaké pobídky toho, aby se to komerční bydlení stalo dostupné i pro tyhle lidi. Pak si ještě neodpustím jenom takové jako soukromé jen tady větu jednou, že nejsem matkou, jsem dcerou, vnučkou, tetou a myslím, že mi to k tomu, abych měla vztahy a mohla se bát o své příbuzné představě stačí. A tak potom mám tady další bod a to jsou opatření, která může zavádět oddělení péče o dítě, případně orgány sociálně právní ochrany dětí.
V současné době se tu moc nevyužívá nakladně různá opatření, která se zadávají ve správním řízení a je to velká škoda. Přesně u dětí a mladistvých, kteří například páchají přestupky, tak se tam dají zavést například udělení opatření toho, že dítě s rodičem bude navštěvovat nějakou poradnu. A takovýhle další jako mraky opatření už v tuhle chvíli v legislativě jsou, nejsou využívaný, je to škoda. A poslední věc, přístup ke vzdělání. Já se předem omlouvám, ale je mi strašně líto, že slyším od vás tyhle ty slova jako od pedagoga. Já jsem zastánce toho, že opravdu vzdělání by mělo být prostupný a to, jak vy říkáte, že vše závisí na diagnostice a vše je odvislé až podle toho, jak je dítě diagnostikováno. Tak známe případy, kdy jsou děti dodatečně diagnostikovány, kdy se nabírají normálním zápisem děti do praktických škol a dodatečně jsou dodiagnostikovány, aby jim byla udělena diagnóza, která je opravdu k tomu být ve speciálních školách, nebo teda v praktických. Přesně tak jsou využívány i speciální školy a to v tom ohledu, že já si myslím, že není potřeba vytvářet speciální školy pro děti s očními vadami a není potřeba vytvářet... Školka. Dobře. Tak není potřeba dělat jakoby školy pro jinak handicapované děti. Já si myslím, že ideálním stavem pro nás, pro všechny, je bezbariérová škola, kam můžou naprosto všichni. A mrzí mě, že ještě slyším právě tyhle slova, které dělají tu základní separaci i od pedagoga. Tak, já to jenom, jestli můžu, tak já jsem taky z oboru a docela jsem i zažila teda dítě, které bylo dané na normální klasickou základní školu, přestože se vědělo, že to dítě nemá šanci tu základní školu zvládnout. Přesně o tom, že ten systém toho školství v současné době na to není připravený. Ale jsou školy a jsou ředitelé škol v menších obcích než je Kladno, kteří jsou natolik manažersky zdatní, že se seženou jak peníze, tak lidi, kteří to dokážou. Je škola, já se teďka omlouvám, nejsem si jistá, v Kolíně, kde opravdu do jedné školy chodí děti slepý, romský, zrovna teď přistěhovalý z Ruska a zároveň chodí s těma dětma z té obce. A je to funkční. Pan ředitel musil, já se teďka nejsem schopná vybavit, která je to škola. Co řekneš? Jáchymov, výborně, super. Takže ty příklady jsou a kéž by tyto příklady táhly. Koncepčně na to furt není vzdělávací systém připravený. To naprosto je souhlas. Nejsou na to připraveni jak vyučující, počty žáků, ani ty třídy svým vybavením. Nic na to není připraveného. Ale jsou ojediní případy, kde ředitel je takovej machr a manažer, že to dokáže i v dnešní době si prosadit a že to může být funkční. Tak v tom školství ještě jenom velmi stručně. Ty čísla jsou poměrně, myslím, jasná. 28% dětí z romského populačního ročníku máme mimo základní proud školství a je potřeba si vybrat, jo, protože tam jsou skoncentrovaný ve vysokých počtech, tam vznikají jakoby ty gangové syndromy a tyhle všechny věci, s kterými se tady potýkem, no se o nich bavíme. Za druhý, musím vám říct, že ten Štrasburský soud nás odsoudil na podkladě prokázaných a usvědčených příkladů. Ještě před 3 lety Česká školní inspekce identifikovala asi 5 nebo 7 škol, které dělají tu automatickou rekrutaci. A jako sociolog se používaný psychodiagnostikách k tomu vyřazování těch dětí, jako myslím svý. Západní Evropa tento institut vůbec neznášla úplně jinou cestou, naopak integrací do základního školství, ty výsledky tam jsou daleko jiné. Že to funguje, my jsme byli velmi tvrdě dotlačeni bývalým primátorem Břeclavy, aby jsme navrhli tady řešení, protože město je zřizovatel škol, my jsme tam navrhovali procentní hladinu, kolik by neměly romské děti překročit co do podílu na škole a velmi se jim to osvědčilo dokonce, když by se měl používat pasink a ty děti rozvážet, tak ten efekt je velmi rychlý. A my jsme dělali velké šetření, identifikovat romské žáky není žádný problém, zvládne to jejich střední učitel. Proč se to nesmí v kriminalitě? A v kriminalitě, znovu říkám, to usnesení Rady Evropy, rámcová úmluva říká, že jestliže to slouží překonání
a diskriminace je možné identifikovat etnický původ. Ve školství to používá spousta evropských zemí. No, protože pokud se bavíme o přestupkové aktivitě dětí a podobně, tak v těch školách je hodně jako silný klíč. A poslední, všímám si agendy krajského zastupitelstva. Ono má legislativní iniciativu. Myslím si, že kdyby se několik měst domluvilo, tak jak ve středních Čechách ta města jsou, tak mohou dokázat, že Středočeský kraj jako začne být legislativně aktivní a bude podávat návrhy a nové. Tak já už tak jenom krátce, takže ještě jednou vás požádám, abyste byli všímaví a pokud dojde k nějakému protiprávnímu jednání, tomu drobnému, který říkáte, tak prostě tu vaši součinnost potřebujeme a pokud ta vaše součinnost nebude, tak to efektivní potírání tady ty drobné kriminality nám bude velice špatně. Takže na to jsem chtěl. Děkuju moc za pozvání a za vaši trpělivost. Jenom drobné upřesnění na závěr, co se týče těch asistentů pedagogů, který by na těch školách byly tak potřeba, aby mohli být inkluzivní a nebyly segregační, tak jako doteď. Tak já tady mám před sebou čísla z roku 2012, kdy Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy podpořilo 88% požadavků krajů na tuto dotaci. A podpořilo 554 pracovních míst. Ovšem žádný kraj nepodpořil zřízení asistentů pedagoga žádnou finanční částkou. Čili ta zodpovědnost tady v tom smyslu samozřejmě neleží jenom na státu, ale na krajích. Já děkuji, tak závěr byl takový sporný, ale o tom ta diskuze byla, že vlastně my jsme si měli říct, kde nás trápí problém, jestli je to o soužití bez ohledu na barvy čehokoliv a vzdělání, nebo jestli je to i o těch číslech. Určitě je dobré ta praxe, která ví, že si ministerstvo vyrobí hezkou statistiku, ale v praxi je to vlastně vyrobený, protože těch peněz je stejně. Takže určitě my se jako lepší Kladno budeme snažit dávat čísla na stůl, bavit se o faktech, ať už se týkají Kladna nebo samozřejmě celostátních věcí, tak, aby se dal lepší. Děkuju moc, že jste přišli, že jste měli tu trpělivost, že jste to vydrželi a určitě můžeme dole občerstvovat a pokračovat. Věřím, že ještě na nějaké třeba diskuzi se uvidíme. Bude z toho záznam, takže my ho pokusíme se možná i doplnit nějakými těmi čísly, co padaly, protože se nedají hlady udržet a byly zajímavé. A děkuju, že jste přišli, hezký večer a nashledanou. Děkuji našim hostům.